sajt. Mával to. Nevím. Zada, zada, zada! Zada! Dobře, dobře, výborná! Tak se bojuje! Ale fauly, no. Dobře. Nevadí, dobře. Jaký ty si stavíš jednou hráče, ty vole, ještě neviděl. Dobré, dobré. Tu jsi nevidí, ne? Já právě vidím, já jsem dělají Honzu. Tak, a teď by tam měli dvojičky chodit. Pojď, pojď! Zada, zada, Šenko, zada! Nech se skočí už! Pojď! Hej, Romano, už jde, pane rozhodčí, druhá. Pojď, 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 nemá s kým, nemá s kým. Zelon, soplňovat se. Dobrý, zada máš. Tak, to je ona. Dej zpátky. Bez chyby. Nestrat. Dobrá, dobře jsi to myslel. Dobrý, dobrý. Vyměňte, pánové, míč. Za branku. Jo, za branku. Ten jeden zelený dejte za branku. Odra mal. Pojď už, Kaďo. Kaďo. Sám. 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 Zdravo. Zdravo, zdravo. To je on, pánové. Wow.